Bobé, pojď. Tady, pojď, Bobé. Co můžeš mi fotit? Já už ho filmuju. Jo, tak. Bobé. Jau! Proklobe, opravdu, už to proklobe. Au! Au! Jo! Jak se drží, ale jako klíště! Jako klíště! No, mě chce asi osvobodit. Au! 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 Klíště zašlo, bo. On tam zase drápí úplně. Já už to nech být, Bobe, nebo budu se zase zašívat. To stojí za to. A když to volí. Ti Bobe, že tě pohladím. Teda, Bobe, ty děláš věc. No. No. Ty jo. Bobe, ty jsi jako krab. Nebo rak. Víš, že přicvakne naprost. Bobe, jsi postrach. Ty postrachu jeden malej zelený. Máš to být? Jo, jo. Kdyby měl dlouhý nekty, tak neřeknu, ale to docela bolí. Zabé. Bobe, bobe. Užívám zase na noze. Pavla zvolává od nohy. Dobré. Ty zákeřníku. Zákeřníku domácí. Jo.
Už jsi vítězil. Zelek. Už jde domů. Už toho má dost. Už je dost na zápasy s ponožkou. To jo, je. Tak zítra. Zítra bych trhl na tři ten plot. Budu si pro peníze spořit.